Ahoj, je středa 22. února, půl 6:05. Jak vidíte, je světlo. Sice už se blíží večer, stmívá se poměrně rychle, ale už i v tuhle denní dobu je vidět. Po dnech mrazu a hustého sněžení, sem tam i deště, je to vítaná změna. V těchto dnech jsem už viděl i zvířata, která doteďka byla schována někde v lesích před sněhem a mrazem. Včera jsem viděl koropce, bažanta a i laně už se pást na polích. Blíží se jaro, je to prýmá, i tělo už to potřebuje, trošku tepla, aby se vyhřálo. Sice zima nebyla dlouhá, leč tím, jak mrazy přišly rychle, tak si tělo nestačí zvyknout a potom je i takový ten subjektivní pocit, že je velká zima mnohem horší, než když je ten mráz, nebo když mráz nastupuje pozvolna a trvá třeba i delší dobu. Mějte se hezky, těšte se na jaro jako já, mějte se fajn, ahoj.